Česká reprezentace do 20 let se poprvé před domácím juniorským světovým šampionátem sešla na přípravném kempu ve Frýdku Místku. A už má za sebou i pár tréninků, v pátek pak přijde první přípravný zápas. Samozřejmě zajímá nás trénink, některé kluky poznáváme poprvé a sami jsme zvědaví, jak to bude probíhat dál. To je vyústění toho prvního tréninkového kempu, je to utkání v pátek a samozřejmě hráči budou poctivě teďka trénovat, hodně se bude bruslit, je to zaměřené spíše na tu kondiční část a ono hrát unavený, tam nám ukážou, jak na tom jsou. Těsně před srazem musel trenér Václav Varaďa udělat dvě změny oproti původní nominaci. Z důvodu zranění se z prvního srazu omluvili Matěj Bliml a Michal Gut. Bliml má zranění v dolní části těla, mělo by to být do 14 dnů v pohodě, už ubělo nějakých 8 nebo 9 dnů od toho původního oznámení toho zranění, takže počítáme, že příštím týdnu by mohl být v pořádku. Co se týče Michala Guta, ten podstoupí rezonanci, má zranění v horní části těla, postoupí rezonanci během dnešního dne, takže budeme vědět detaily toho zranění a možnosti jeho se zapojení během dnešního večera nebo zítřejšího dne. Uvidíme koncem týdne, jaká je situace s nimi, tak abychom udělali rozhodnutí, jestli se budou účastnit od kempu druhého nebo ne, jestli jsou zdravotně v pořádku. Pozitivní zprávy naopak dorazily ze Zámoří, kde měl zdravotní problémy Jakub Lauko. Co máme informace, tak jsou pozitivní. Kuba se cítí velmi dobře a věřím tomu, že bude s námi už od 16.12. Trenér Václav Varaďa bude se svými kolegy probírat každý detail. Hráče chce do finálního výběru vybrat podle aktuální formy. Je za nimi nějaká historie, jenom nezaručuje, že tam ve finále budou a my pojedeme podle toho, jak to budeme cítit my tři trenéři a podle toho sestavíme tenhle tým. Je to hodně podobné jak minulý rok, je tady hodně kluků a všichni se o to porveme, o to mistrovství. Po dlouhém přesunu ze Zámoří se k týmu připojil Jonáš Peterek, který úvodní tréninky bral hlavně na rozhýbání po náročném přesunu. Včera jsem přiletěl vlastně asi 8 hodin, asi po 15 hodinách cestování, takže to jde trošku cítit, ale teďka jsem to rozjezdil a odpoledne si myslím, že to bude lepší. A je na hráčích vidět a cítit, že šampionát se letos hraje u nás, v domácím prostředí. Je to výhoda oproti předchozím sezónám. Ani necítím ještě v tuhleto chvíli, že by měli ten rozdíl. Asi to je otázka směřovaná na hráče, jak oni to vnímají a třeba na ty, kteří se už účastnili minulého mistrovství a kteří přijedou v příštím týdnu, možná to je otázka na ně spíše, aby vám odpověděli. Já si ten tlak, jakože to je doma nějak nepřipouštím a samozřejmě by to bylo úžasné si zahrát doma na domácí mistrovství světa. Jsem rád za to, že můžu být tady doma a ve Frýdku, kde to je 20 minut asi od mého rodného bydliště, takže to je super.